Vítám se v tom do videa a jsme tady po druhé době a dneska si ukážeme, jak stáhnout GTA San Andreas. Je to na 100%, protože já taky hraju tady a je to v době, takže ti můžete dát like, odběr a jdeme na to. Po popisku videa máte tato. Pak, když budete mít stálý, pak musíte mít dost místa, jak mám já, třeba jo. Pak si otevřete, kde to máte, users, já to mám tady. Pak na to takhle kliknete, pak co děláte nový, složka, pak na to kliknete, já si to pojmenujete, pak budete dolů, takhle na to budete takhle vysíte, že máte extrahovat do GTA, jo, to je jako nová složka, jo, jako tady budete mít GTA, to si padáte ok, pojď se vám to udělá, dáte pryč. Pak si zapnete GTAčko, tady máte GTA na této GTA, pomůčka se, dáte prostě jako zprávce, pak se vám to pustí a budete hrát a máte tam Škody, máte tam Golfy, potom máte Škodovky, všechno. A pak natočím video, jak hrajeme GTAčko.